Playoff NHL už je v plném proudu. Snad každá série má svého alespoň mírného papírového favorita. Ale jak všichni víme, tak hokej je velmi nevyzpytatelný sport a ne vždy se v něm promítají právě papírová fakta. V dnešním videu se podíváme na ty nejpřekvapivější dlouhé cesty v playoff týmu, od kterých to opravdu málo kdo čekal. Jelikož jich však každoročně mnoho, posvítíme si hlavně na posledních 10 sezón. Já jsem Libor a vítám vás u dalšího videa na kanále Hokej Netradičně TV. Co se dozvíme v dnešním videu? Nejpřekvapivější cesty v playoff poslední dekády a jejich příběh. Na začátek ještě musím poděkovat všem našim členům, kteří se rozhodli podpořit naši tvorbu zakoupením jedné z úrovně členství. Zvláště děkujeme všem trenérům, což je Samo Kaliciak, Jirka Ryšavý a Kilminátor.cz a taky generálním manažerům Karel Trachta, Radek Sasínek a Saša Vlachinský. Děkujeme za podporu a už pojďme na náplň dnešního videa. Los Angeles Kings 2012. Jako první tým jsme si i hned vybrali vítěze Stanley Cupu, a to konkrétně LA Kings. Dnes se už LA z počátku minulé dekády může jevit jako dynastie, jelikož přeci jen vyhrát dva Stanley Cupy během 3 let je opravdu skvělý počin. Kings však zejména v roce 2012 patřili k největším outsiderům playoff. Začali ho jako 8. nejlepší tým západní konference, což je pozice, ze které ještě nikdo předtím Stanley Cup nevyhrál. Už tehdy však někteří odborníci zvedali varovný prst a varovali před tím, že Králové mohou být skutečně týmem útočícím na samotný Stanley Cup. Tým kolem Anžeho Kopitara a Jonathana Quicka byl skvěle obraně zajištěn a útočníkům jako Jeff Carter či Dustin Brown stačilo dávat průměrné množství gólů. Kings si na playoff načasovali neskutečnou formu. Na cestě do finále prohráli pouze 2 zápasy a na New Jersey, které bylo jejich posledním soupeřem, byli opravdu skvěle připraveni. Ve finále nedali Ďáblu mnoho prostoru a vyhráli 4-2 na zápasy. Conn Smythe Trophy si tehdy domů odnesl fantastický Jonathan Quick a Kings tak vyhráli svůj vůbec první Stanley Cup v historii. Ottawa Senators 2017. Další z našich překvapení se jako jediné ve videu nedostalo do finále Stanley Cupu. Ve fanoušcích po celé lize a po celém světě však podle nás zanechalo dostatečně velkou stopu, abychom ho zahrnuli. Jedná se o příběh Ottawy Senators playoff 2017. Jejím jasným lídrem byl tehdy bezkonkurenčně nejlepší obránce soutěže Erik Karlsson. V týmu však měli i několik dalších zvučných jmen, jako je Mark Stone či Mika Zibanejad. Emotivním příběhem byl také golman Ottawy Craig Anderson, jehož manželce byla během sezóny diagnostikována rakovina. Anderson jakoby zázrakem však posunul své výkony o několik levelů výše a umožnil tak svému týmu uspět. V prvním kole narazili Senátoři na Boston, jehož jádro bylo stále podobné tomu vítěznému z roku 2011, či tomu, co se v roce 2013 dostalo až do finále. Oproti mladému týmu Ottawy to tedy byly úplně jiné zkušenosti. Zkušenosti, které je předurčovaly v sérii uspět. Boston sice ten první zvládl, ale v následujících 3 zápasech Ottawa zejména zásluhou Erika Karlssona a Craiga Andersona otočila průběh série na 3-1. Boston se v sérii ještě dokázal udržet, ale 6. zápas už Senators dotáhli do úspěšného konce v prodloužení a posunuli se tak do 2. kola playoff. Tam je čekal také velmi zkušený New York Rangers, vedený Henrikem Lundqvistem v brance. Série zde měla o něco méně hektický průběh než ta proti Bostonu a po výsledku 4-2 na zápasy se Senators poprvé od roku 2007 podívali do konferenčního finále. Tam už je čekal soupeř úplně jiného kalibru v podobě obhájce Stanley Cupu Pittsburghu Penguins. Tato série byla ohromně vypjatá a dnes je dokonce považována za jednu z nejpamátnějších a nejlepších. Jak to však při velkých zápasech bývá, ani tento se neobešel bez kontroverze, a to konkrétně, když Phil Kessel vybojoval přesilovku pro Pittsburgh pro některé simulování faulu Diona Fanoa. V 60 minutách základní hrací doby se však nerozhodlo a tak následovalo prodloužení, které rozsekl Chris Kunitz. Poslal tak Pittsburgh do finále, kde se později těšili z 2. Stanley Cupu v řadě. Naopak Ottawa se tímto devastujícím vypadnutím jakoby vzdala. Generální manažer rozprodal postupně téměř celý tým a Senators se od té doby stále do vyřazovací fáze nepodívali. Majstrovstvá sveta vo Fínsku sa už o pár dní začínajú a spolu s nimi štartuje aj Saska Fantasy, ktorá si pre vás pripravila opäť zaujímavé ceny. O čo vlastne ide? Saska Fantasy je bezplatná hra, ktorú môžeš hrať vekovo neobmedzene. Všetko je totiž zadarmo a registrácia je ultra jednoduchá.
Cez šampionát sa môžeš zahrať na trénera svojho vlastného tímu. Stačí si vybrať každé kolo 11 hráčov do svojej zostavy, ktorým sa podľa tvojho názoru bude dariť na turnaji a vďaka ním budeš získavať body, na základe ktorých tak budeš súťažiť o rôzne ceny v rebríčkoch. Každé kolo sa hrá o zájazd v hodnote 10 000 českých korún v rámci akéhokoľvek športu od spoločnosti Football Tour. Tak čo, trúfaš si poraziť svojich kamarátov alebo napríklad aj nás? Fantasy odštartuje spoločne so začiatkom turnaja, no nezabudni, že to prebehne veľmi rýchlo a preto neváhaj s registráciou. Odkaz nájdeš v popise videa. Vegas Golden Knights 2018. Tento príbeh je o něco čerstvejší a jistě i hlouběji zapsaný v historii NHL. Jedná se o nováčkovskou sezónu Vegas Golden Knights. Tým odpadlíků vedený Markem Andrem Flerym měl už skvělou základní část a mnozí už tušili, že se může udát něco výjimečného i v playoff. Stále však na sobě neměli nálepku favorita, protože šlo stále o neskušené nováčky. Na trade deadline se posílili směrem na playoff například i o Tomáše Tatara, který sice nedostával moc prostoru, ale ani neměl proč, jelikož tým fungoval prostě skvěle i bez něj. V prvním kole jednoznačně porazili LA Kings jen ve 4 zápasech, jejich dalším soupeřem byl rival ze San Jose. Skvělé výkony Marka Andreho Fleryho pomohly i v této sérii a čistým kontem v 6. zápasu série posunul Vegas už do konferenčního finále. Tady byl zase na řadě Winnipeg Jets. Proti němu to už bylo mnohem menší drama a po 5 zápasech byl z nováčka soutěže už její finalista. V něm se setkal s Washington Capitals, dlouho čekajícím na svůj první Stanley Cup s namotivovaným Alexandrem Ovečkinem. Toto se nakonec ukázalo jako příliš silné sousto pro rytíře, protože prohráli po 5 zápasech. Vzhledem k předsezónním predikcím a řadě nepřejících lidí však stále zaznamenali naprosto úžasný výsledek, který se navždy zapsal do historie NHL. St. Louis Blues 2019. Po letech 2017 a 18 zde máme také playoff 2019. Zde nemůže jít o nikoho jiného než vítěze ze St. Louis. Bluesmani začali tuto sezónu opravdu špatně. Nejprve vyhráli jen 7 zápasů z úvodních 19, což znamenalo vyhazov pro trenéra Mikea Yeye. Do pozice dočasného trenéra přišel Craig Berube, ale ani ten zpočátku týmu příliš nepomohl. Zlom nastal 2. ledna roku 2019. Tým byl na samém spodku NHL s 15 výhrami z 37 zápasů. Do týmu přišla tehdy brankářská dvojka v AHL týmu Blues Jordan Binnington. Ten ve svém debutu ihned vyhrál a nakopl tak tým na vítěznou vlnu. Tým si našel i vítěznou píseň Gloria od Laury Branigan, která je doprovázela v kabině po každé výhře. Jako zázrakem se dostali Blues do formy a zakončili základní část 99 body, což jim nakonec skvěle stačilo na playoff. Teď je však čekala ta pravá zkouška, a to hlavně brankáře Binningtona, který ještě donedávna chytával jen jako dvojka v AHL. Postupně však vyřadili Winnipeg, Dallas i San Jose a dostali se až do samotného finále proti Bostonu, shodou okolností klubu, proti kterému hráli ve svém posledním finále ještě tehdy s Bobby Orem. Finále bylo extrémně dramatické a vypjaté, plné kontroverze a tvrdé hry do těla. Vedení na zápasy se neustále přelévalo z jedné strany na druhou. Tuukka Rask i Jordan Binnington chytali naprosto životní formě a tak vše došlo až do rozhodujícího 7. zápasu. V něm však nedali Blues Bostonu téměř žádné vyložené šance a skvělou defenzivu doplnili góly Ryana O'Reillyho, Alexe Pietrangela, Bradena Shena a Zacharyho Sanforda. Skóre v závěru skorigoval Matt Grzlik, ale ani to nezabránilo St. Louis dokonat famózní obrat sezóny z posledního místa až na úplný vrchol. Conn Smythe Trophy si tehdy odnesl Ryan O'Reilly, který přišel do týmu v létě z Buffalo. To však bylo u mnohých odborníků velkým překvapením, protože právě Jordan Binnington byl podle nich největším strůjcem tohoto báječného úspěchu týmu. Co si myslíte o těchto překvapivých cestách playoff? Napadá vás ještě nějaké další překvapení? A co překvapivého se může stát v letošním playoff? Napište nám to dolů do komentářů. Já vám děkuji za sledování tohoto videa, pokud se vám líbilo, tak klasicky hoďte like, napište nějaký pěkný komentář a pro více podobného kontentu nezapomeň odebírat náš kanál. A když už jsi u toho odběru, tak vedle je i zvoneček. Ten tě upozorní na každou novou aktivitu na našem kanále, takže se to určitě hodí. Ještě jednou díky a vidíme se zase příště. Mějte se krásně, ahoj.